Ahoj, vítám vás u pořadu z matky jedné matky, protože já jsem matka a jsem tak trochu chodící zmatek. Ale tenhle pořad není pouze pro maminky samoživitelky nebo pro svobodný mámy. Tenhle pořad je i pro vaše okolí, který se na vás dívá jako na chudínky, který si zkazili život a už nikdy nenajdou chlapa. Protože tohle, věřte mi, je fakt blbost. Všechny mámy dělají chyby a já jako matka samoživitelka jsem jich opravdu udělala spoustu. No a dneska vám chci nějaký vypíchnout. Ne všechny pochopitelně, protože tohle není celovečerák a taky nechci, aby mi zítra ťukala na dveře sociálka. Ale doufám, že si díky tomu uvědomíte, že chybovat je lidský. Nebuďte k sobě příliš kritická a nebuďte kritická na vaše dítě. Prostě se nenechte ovlivnit okolím. Pokud dítě kamarádku už začalo chodit a vaše ještě nechodí, no a co? Tak si dává prostě na čas. Není moc malý, není to autista, to není moc velký, to je takový nějaký nedopečený, ne? Není takový nějaký jako křivý trochu? Hyperaktivní, ADHD, to je jasný. Bod 2. No a co, že vaše dítě nejí jenom eko a biostravu? Pár ego fakt nezabije. Věřte mi, moje dítě by neumřelo hladem. Tak, co si dáme dneska k večeři? Happy meal. Nesnažte se být supermatka. Nestíháte, jste unavená, jste přetažená. No a co? Supermatky neexistujou. Tyve, ty jsi takovej tyjo. Mám tu dítě, ty ku. Mami, co je to čur? Já jsem řekla čuňák. Čuňák. Jako prasátko. To druhý slovo ani neznám. Nepotřebujete kupovat všechny doplňky pro mimina, které jsou na našem trhu. Stejně nevíme, na co polovina z nich je. Nemějte výčitky, že spoustu věcí nevíte. A odpovědi hledáte u strejdy Google. Nepříjemné otázky? Jaký? Ty prostě ignorujeme. No a když není zbytí? Tak je pošlem za tatínkem, nebo za nějakou tetou. Mami. Mami. No. Už se berou děti. No vzelí, že jo? Vzelí? No, vzelí jsem tě našla. Kde jinde? Vzelí. Dětem se lhát nemá, ale v tomhle případě zapojte fantazii a na férovku se z toho vylžete. Vidíte, maminky, svět se nezboří. Miminka si s největší pravděpodobností vaše chyby nebudou vůbec pamatovat a určitě to nikomu neřeknou. To ještě v pohodě jde.